Taky asi toho dnešního videa, zároveň na GB kanále, moje jméno je Jakub Angel a dneska jsem tady z toho důvodu, abych zrecenzoval Thor nakopávač. Je to vlastně, když říkám nakopávač, nebo přetréninkovka, pre-workout, je to na vás, jak to nazýváte, to je to stejný. No a už z toho názvu můžete si odvodit, na co to vlastně je. Je to vlastně předtréninkovka, co trvá před tréninkem, většinou to bývá kolem 20-30 minut, to dávkování máte vždycky na tom balení, ale já osobně třeba dávám výš kvůli mojí váze. Tady je jedna odměrka 20 gramů, což měla by taková běžná odměrka pro běžného cvičence. Já tím, že už mám ke 120 kg, tak dávám třeba 1,5 až 2, ale nedoporučuji to. Prostě začněte to dávkování, začněte podle sebe, dejte prostě to, co předepisujou a podle toho, jak vám to zabere, tak si určitě jako, jestli budete dát víc nebo míň. Pro zasloužení vlastně předtréninkovky mívají klasický základ kofein, tady je to, to dávkování, co budu říkat, je na těch 20 gramů, což je jedna odměrka. Je v tom 300 mg kofeinu, což je relativně dost, ale bývají předtréninkovky, které mají až 400, takže je to ještě OK. Je tady citrulin, což bývá u spousty nakopávačů, arginin, který slouží vlastně k lepšímu napumpování těch svalů, líp roztáhne ty cévy a líp prokrví ten sval. Triglycerol, taurin ten slouží hodně ke soustředění, to bývá často v energy drincích. Potom, které jsou bílkoviny, tuky, sacharidy, to nemusíte moc řešit, ale tahle verze je s Vitargem, tím pádem, jestli jste někdo v dietě, tak si můžete koupit tu verzi bez Vitarga. Mně osobně ta verze s Vitargem sedí víc, jednak líp chutná, daleko líp chutná, protože je to prostě sladší logicky s tím Vitargem a líp mi zabírá. Ono tím, že je toto Vitargo, tak to rychleji nakopnete nakopávač. Ale jako fungují oba dva, akorát ten na mě osobně líp. Takže jestli máte někdo dietu a hrotíte hodně sacharidy, tak tady prostě v jedný dávce, k týdní tý odměrce je 10 gramů sacharidů. Nevím, jestli to úplně takhle hrotíte, ale kdo jste v dietě, tak dávajte na tohle pozor. Jinak bílkoviny tuky musíte řešit. Potom jdeme ještě ženšen, glycerol, už taky ty věci navíc, ale ten hlavní základ je prostě kofein, citrulin, beta-alanin, taurin. To je tady. Potom chuťově je tohle příchuť jahoda kiwi. Vybral jsem právě tohle, protože mi chutná ze všeho nejlíp. Tam ještě je mango marakuja, ta je hodně dobrá. Pojď takový základ, čím už nic neskazíte, to je citron a limetka. To mi jak je docela chutná. A ještě jedna příchuť tam je. Nepamatuju se, už jsou 4 příchutě. Melon, hodně melon. Ten mi zase toho nechutná, ale to je moje prostě subjektivní, jako můj subjektivní názor. Ukážu vám teď tu přípravu, je to úplně basic. GB má teda ještě ty shoty, tyhle ty Thor. Když třeba nestíhnu nebo takhle, nebo nechci úplně přijmout nějak před tréninkem tolik vody, tak prostě do sebe kopnu to, ten shot. Účinkuje to úplně stejně. Ale jestli máte na metoda balení, tak to klasicky jedna odměrka, je ještě v těch nakopávačích, bývá tohleto. To tam je z nějakého důvodu a nevyhazujte to z toho. To není jen, že si jako někdo řekl prostě, ale hodin tam prostě nějaký pitlík, jen tak ne. Je tam z toho důvodu, že to ocává vlhkost, bývá to hodně i v botách, si můžete všimnout. To ocává vlhkost, tím pádem to je jakoby neskamenatí, prostě nestvrdne to, ten nakopávač. Jak je tam ta látka beta-alanin, tak ta má tendenci prostě stvrdnout. A jakmile tam necháte tohle, tak se to nestane. Takže tam nechávejte. Pak je tam klasická odměrka, ta větší. Tím pádem už ta sama osoba má 20 gramů, takže berte si celou odměrku, dáte to do toho, do vody. Já mám teda 1,5 až 2, tak necháte tu jednu trajiš, zkušte na sobě. A dám to do 200 ml vody, kolik dáte vody je na vás, to je fakt úplně na vás. Ale doporučuji, někdo to dělá tak, že to prostě kopne do sebe jako do pusy a zapije to tou vodou. Ale i tak to doporučuji zapít minimálně 200 ml, aby se to správně střebalo, dostalo to tam, kam má. Takže to dám do těch 200 ml, ale můžete dát 300 na vás. Fakt stačí jenom takhle zamíchat, je to hotový. Jako tam ta rozpustnost je 100%, myslím, že u tě nestalo, že by tam byly nějaký hrudky nebo tak. U nakopáčů se to málo kde stává. Takže tohle bude moje recenze, já to dávám teda. Dávám to moc často, víc než bych měl, jako doporučuji ty nakopávače dávat třeba dvakrát týdně, nedoporučuji úplně na každý trénink, což já dělám, což bych neměl popravdě, ale
Jedna věc, to úplně často, protože si vybudujete jako toleranci na ten nakopávač a nebude to tolik účinkovat. Takže spíš nějaký fakt těžký trénink jako leg day nebo mrtvý tah, něco takového. A nebo když jste fakt jako unavený, tak to dávejte. Takže tam dál furt, ten mi účinkoval ze všech nejlíp, bych řekl. A doporučuji ho teda. Takže jestli jste ještě neskoušeli, tak zkuste třeba aspoň ty shoty nebo takhle jako takový testry. Jestli to zkoušíte, jestli na vás účinkuje. A podle toho si potom pořídit třeba celý balení. Ale tohle je za mě číslo jedna, ten Jahorakivit. Jahorakivit je top. To byla moje recenze na ten nakopávač. Jdete objednat JB kanál, protože tady vychází spousta edukativního obsahu. Jdete like, kdo jste ještě nedali. Uvidíte se příště.